Dobrý den, ráda bych vás přivítala na našem webináři Je pracovat s daty v nezisku a nedatová analytika pro začátečníky, kde se vlastně dozvíte, jak zpracovávat data, jak si z ně je vyčistit, jak si je očistit a jak využít produkt Tableau pro hezkou vizualizaci vašich dat. Moje jméno je Jana Olejníková a jsem zástupcem sdružení VIA a ráda bych teď představila i naše další účastníky, které tady máme, respektive naše prezentující. První je Radka Bystřická, která je ředitelka sdružení VIA a ta vás seznámí s tím, jak pracovat s daty, jak si data připravit a na co si dát pozor při práci s nimi. Druhou pak je Lenka Hankovcová, která je key accountkou v agentuře Diligence, která pracuje s Tableau a která se datové analytice věnuje více jak 20 let a více jak 6 let se zabývá vlastně vizualizací dat. Třetím naším prezentujícím bude Lenka Šuláková, která je konzultantem Tableau a ta vás seznámí s tím, jak se s Tableau jednoduše pracuje, jak tam jednoduše nahráváte data a jak jednoduše připravujete krásné vizualizace. Posledním k vlastně zástupcem nebo posledním prezentujícím je Karel Henhofer, což je zástupce ředitele Křesťanské akademie mladých. A je to vlastně člověk, který nám představí to, jak používat Tableau v praxi a jak vlastně připravit veškerá data tak, aby s nimi mohli pracovat vaši finanční manažeři, jak můžete zpracovávat data o fundraisingu, o vašich klientech, o vašich členech a tak dále. Tak, jak jsem říkala, ještě možná bych vám řekla na začátku nějaká pravidla k dnešnímu webináři. Webinář je nahráván a od zítřka bude zveřejněn na našem YouTube kanále, to je na YouTube kanále Sdružení VIA. Během celého webináře vždy, kdy dorazíte na ten webinář, tak budete automaticky stišení. Webinář trvá cca 120 minut. Na konci máme zhruba půl hodinu na dotazy. A teď jenom k organizaci celého toho webináře. Vpravo na liště máte chat, tam nám prosím dávejte veškeré dotazy typu nevidím, neslyším, zpomalte, nerozumím. A dole vlastně je na spodní liště je tlačítko Q&A, kam bychom rádi, kdybyste nám dali dotazy přímo k prezentacím, to znamená k produktu Tableau, k datovým analýzám a tak dále. Tak, něco málo ke Sdružení VIA. Sdružení VIA je nezisková organizace, která v České republice zastupuje několik programů. Prvním z nich je program TechSoup, o tom budu mluvit dál. Dál je to Meet and Code, což je organizace, respektive projekt, který se snaží pomoct rozšířit možnosti programování a kódování mezi děti a mládež a naučit tak co nejvíc dětí vlastně se orientovat v IT. Dalším projektem, který zastřešujeme, je program Umsem Umtam, což je program, který propojuje profesionální dobrovolníky s neziskovými organizacemi na potřebné projekty, na to, co je potřeba udělat v nezisku. Dále máme program, který se jmenuje AI Hackathon for Accessibility, což je projekt, který děláme již několikátým rokem a přináší vlastně umělou inteligenci do neziskového sektoru. A posledním projektem, který nově zastřešujeme, je Akademie mediální gramotnosti, která vlastně učí lidi z neziskového sektoru, jak využívat data a jak využívat média a jak se pohybovat ve světě médií a ve světě všech ověřených a neověřených informací. Tak, jak jsem říkala, více se zmíním o programu TechSoup Česká republika, který sdružení VIA zastřešuje. TechSoup, vy ho určitě dobře znáte, nebo myslím si, že velká část z vás ho zná, je program pro neziskové organizace, které zde mohou získávat software nebo hardware za velmi zvýhodněné ceny. My se snažíme také, abyste měli ke všem těmto produktům dostatečné vzdělávání a příkladem vlastně toho vzdělávání je i tento webinář Tableau, který teď momentálně sledujete. TechSoup Česká republika existuje na českém trhu 10 let. Za těch 10 let se nám podařilo združit více jak 5200 neziskových organizací, které od nás mohou získávat, nebo prostřednictvím mohou získávat právě software a hardware.
A jenom za těch 10 let jsme vlastně zprostředkovali více jak 54 licencí našich jednotlivých produktů a celková hodnota byla více jak 472 milionů korun celkových těch zprostředkovaných produktů neziskovým organizacím v České republice. Program TechSoup jako takový je celosvětový, funguje prakticky ve 236 státech světa. A v těchto státech jednotliví partneři vlastně poskytují neziskovým organizacím jejich produkty. V České republice tak naše neziskovky mohou získat produkty více jak 30 technologických partnerů. Tak, kdo se do TechSoupu může registrovat? Do TechSoupu se může registrovat jakákoliv nestátní nezisková organizace registrovaná v České republice. A zároveň tato organizace, to znamená, to mohou být spolky, pobočné spolky, charity, veškerý výpis organizací, které mohou využít služeb TechSoupu, najdete na našem webu. Další podmínkou, krom toho, že musíte být registrovaní v České republice, je také, že musíte být otevřenou a nediskriminující organizací. Tak, jenom krátce k partnerům, které vlastně v České republice, jejichž produkty v České republice můžete získat. Tak od velkých společností, jako je Microsoft, Google, Zoom, zde máme i produkty Comporitas, což jsou vlastně reuse počítače, máme zde právě ono zmíněné Tableau, máme zde Adobe a můžete u nás získat také Zoner. Tak a teď jenom krátce, my dneska se budeme zabývat datovou analytikou a vizualizací dat. Takže ty nejznámější nástroje, které jsou samozřejmě, jsou Excel, Google Sheets a z těch vizualizačních je to pak Power BI a Tableau. Tak, vy když jste se přihlašovali, tak jste měli možnost vlastně nám i dát vlastně informace o tom, jak znáte nebo neznáte Tableau a jak moc pracujete se svými daty ve svých organizacích. Takže nám z těch 150 přihlášených vyplývá, že velká část z vás Tableau nezná a že i ti, co ho znají, tak ho vlastně nepoužívají a neví, jak s ním. Dále, pokud jsme se ptali na formu datové analýzy, tak velká část z vás v daty pracuje a nějakým způsobem datovou analýzu dělá. A asi 35% organizací vlastně se daty vůbec nezabývá. Tak já tu vítám všechny, kteří se o data zajímají, kteří s nimi chtějí pracovat, kteří se chtějí naučit používat Tableau. A předala bych slovo tedy radce Bystřické ze sdružení VIA, která nás provede daty a jak si data připravit před tím, než je nalijete do Tableau nebo do Power BI. Určitě, tak. Výborně, Janí, jenom mi potvrď, že vidíte moji prezentaci. Jo, super, vidíme. Tak jo, tak já vás všechny zdravím takhle do svého prázdného bytu a zdravím vás do vašich bytů a kanceláří, pokud jste někdo v kanceláři. A než vlastně necháme mluvit Lenky z Billy Jeans a Karla z Křesťanské akademie mladých o nějakých konkrétních vlastně typech a zkušenostech s Tableau a s datovou analýzou, tak jsme si řekli, že vám na začátek chceme dát nějakou kratičký představení vlastně, co všechno za data kolem nás jsou a nějaký takový úplně základní principy, na který si dávat pozor, když se datovou analýzou zabýváte nebo když data sháníte, získáváte a zpracováváte. Tak jo, pojďme na to. Na začátek bych chtěla, aby jsme si uvědomili, jaká data vlastně všechny máme. Někdy se potkáváme s tím, že nám zvlášť neziskové organizace říkají, že vlastně žádný data nemají, tak co by vlastně jako moc analyzovali. A já říkám, každá organizace má data a má jich spoustu a jsou hrozně zajímavý. A to je na to nejdůležitější, že ze zajímavých dat se dají vydolovat zajímavé informace. Typicky data, která máte uvnitř ve své organizaci, bude se to samozřejmě lišit podle toho, čím se přesně vaše organizace zabývá, ale takový základ, který má asi úplně každý, jsou nějaké jako provozní data, tam se moc nelišíme od jakýkoliv jiný firmy na tady tomhle světě, všichni máme nějaké základní účetní data, to už
to asi není moc organizací, které by neměly ani jednu jedinou fakturu nebo dar ve svém účetnictví. Potom, pokud máte zaměstnance, tak máte i data o zaměstnancích, což jsou taky poměrně standardní data. A určitě máte i nějaký data o službách, nebo který poskytujete, případně o produktech, který prodáváte, ať už jako fundraisingově nebo nějakým jiným způsobem. Třeba v TechSupu poskytujeme softwarové produkty a taky jsme neziskovka. Takže určitě se objeví tohle. Dávám tyto, mám to odděleno od těch dalších dat kvůli tomu, že na zpracování těchto dat existuje spousta systémů, které jsou šitý na míru na to a jsou specificky na to připravené. Ať už jsou to účetní systémy, HR systémy, nebo nějaké v případě o službách a objednávkách se můžeme bavit o business systémech nebo takzvaných ERP systémech. Takže tam máte jako spoustu zdrojů i v komerčním světě, na který se můžete podívat a kde se můžete inspirovat, co z takovýchhle dat vydolovat a jak. Zajímavější a takový jako specifičtější už jsou ty další dva sloupečky, a to jsou data, které jsem nazvala nezisková, což jsou jako data, které se typicky objevují opravdu pouze v neziskovkách. A to jsou data o dobrovolnících, data o dárcích a data o členech. Zvláště u velkých spolků data o členech můžou být velice zajímavým zdrojem různých informací pro danou organizaci. K těmhle s těm typům dat sem tam něco najdete, ale už tam rozhodně není tak velký výběr a tak moc příkladů jako v tom prvním sloupečku. A potom samozřejmě máme nějaká oborová data, to už hodně záleží na tom, čím se vaše organizace zabývá, ať už jsou to data z nějakých průzkumů, který děláte, buď mezi klienty nebo obecně na veřejnost, nebo máme spoustu organizací, které mají svoje vlastní vědecká data ze svých vlastních pozorování a případně data o klientech, která vlastně můžeme považovat taky za oborová. Představme si třeba organizaci, která se zabývá pomocí lidem se závislostmi, tak vlastně ty data, které oni o těch klientech mají, už jako vypovídají vlastně něco o tom samotném tématu, o té problematice jako takové. Takže tohle všechno jsou data, které máte a které máte k dispozici v podstatě i hned. Stačí se podívat na správné místo ve vaší organizaci, na správného člověka ve vaší organizaci. Kromě toho určitě jsou k dispozici pro analýzu různé externí zdroje dat, a to buď statistická data, to asi napadne každýho, máme Český statistický úřad, máme Eurostat, což je Evropský statistický úřad, máme různé veřejné rejstříky, ty jsou plný různých zajímavých dat, se kterými se můžete srovnávat, na který můžete koukat v rámci svých výzkumů, propojit data, které máte vy, s daty, které jsou veřejně dostupné. A pak ještě bych specificky chtěla zmínit otevřená data, což jsou data, která vlastně volně poskytují ať už státní organizace nebo vládní agentury, ale i různé firmy. Je to jako velké téma, které je stále na vzestupu. Kdybyste se chtěli podívat na nějaká zajímavá otevřená data, tak určitě doporučuji Národní katalog otevřených dat. Tu prezentaci dostanete a máte tam i prokliky, abyste to nemuseli hledat. Doporučuji Národní katalog otevřených dat, kde máte obrovské množství různých datových dat, které se dají využít. Specificky doporučuji, pokud jste pražská organizace, tak pražský portál Golemio, který je taky obrovský katalog otevřených dat. Brno má zase portál Data Brno. Co se týče dalších měst, tak už to není zase tak slavné. Ještě Olomouc má svůj datový katalog, ale kde toho tam jako popravdě úplně moc není, ale určitě najdete i nějaký další regionální. Stačí, když zadáte do vyhledávače otevřená data a uvidíte, kolik se toho na vás z Google vysype. Takže to jsou data, kde vzít data, na který chci zpracovávat a na který se chci podívat. Co je ovšem hrozně důležité, a to si prosím, to je vždycky moje jako největší jako message. Musíte vždycky znát kontext těch dat. Ať už zpracováváte interní nebo externí data, tak potřebujete vědět, kde se ty data berou,
A to opravdu i jako na té úrovni, kde se nám berou jako účetní data, co znamená položka ta a ta a ta, protože byste se divili, kolikrát jednu věc si dokážou tři lidi vyložit asi tak 10 způsoby a pak se těžko dohledává, dobíráte tomu, co vlastně ty data znamenají. Je taky, na což navazuje ten druhý bod, je důležitý vědět, co přesně data zachycují. Když třeba děláte průzkumy, tak jak je ta otázka položená, může velice ovlivnit to, co vlastně za data pozbíráte. Jak dochází k výpočtu, typicky u nějakých prostě kvantitativních ukazatelů a i v tom účetnictví, tak jak dochází k tomu danému výpočtu a co to vlastně přesně říká. A co je taky hrozně důležitý, je znát společenský a politický kontext, v rámci kterého daná datová sada je to množství dat, který zpracováváte, vznikla. A to specificky, pokud používáte data z veřejných zdrojů a úplně typicky, když srovnáváte data z různých zemí, tak jako stejná data můžou znamenat úplně různé věci. Tak a k tomuto dám úplně takový konkrétní aktuální případ, možná jste to taky zaznamenali, COVID a zázračná Tanzánie, která nemá COVID, ačkoliv všichni kolem nich mají COVID. Tohle jsou data, které jsou úplně čerství ke včerejšímu dni a jsou ze stránek World Health Organization. A tady pro srovnání, jako vidíte, když se podíváte na poslední řádek, tak to je právě jako Tanzánie. A ta vypadá, že ty udělali jako něco totálně zázračného, protože u nich prostě COVID není. A jejich prezident prohlašuje, že u nich COVID není, tak jak to, že tam všichni už dávno nejsme a nekoukáme se na to, jak to teda ta zázračná Tanzánie dělá, když tady všichni ostatní země jsou na tom tak, jak jsou. Tady ty africké země, které jsou nad tím, Kenya, Uganda, tohle je tam Demokratická republika Kongo a Rwanda, to jsou sousední země od Tanzánie. A teď já se, proč pro boha teda sousední země jsou na tom tak blbě, když teda Tanzánie je na tom tak dobře? A odpověď je jednoduchá. Prezident Tanzánie prohlásil, že v Tanzánii prostě není COVID a basta, a Tanzánie nedodává žádný data. Už několik měsíců se World Health Organization snaží vydolovat z Tanzánie nějaký data a poslat tam své komisaře, kteří tam nejsou vpouštěni. Takže to v oficiálních statistikách vypadá hrozně dobře, ale realitu vlastně nikdo nezná. A tohle je velice jako častý. Tady vlastně ten politický kontext těch dat vlastně nám hodně říká o tom, jak ty data musíme interpretovat. A tohle je takový jako velký příklad a takový jako aktuální, ale v malém se vám to může stát i ve vaší organizaci. Prostě budete srovnávat třeba, jak se daří podle nějakého parametru různým oddělením a zjistíte, že nějaký oddělení vám prostě dodává jiný data, než vy si myslíte a proto vychází něco jinak. Takže opravdu může se to stát i v malém a je potřeba si na to vždycky dávat pozor a vždycky znát ten kontext, v jakým ty data získáváte a kdo je získává, kdo je dodává a tak dále. Je to úplně stejně důležitý, jako vědět ty čísla jako takový. Tak. A tady to jenom shrnuju, pokud dáváme data dohromady z více zdrojů, naprosto typicky z více zemí nebo od více institucí, anebo taky z různých časových období, to je taky hrozně důležitý, tak vždycky si dávejte pozor na to, kdo a jak ty data sbírá, jaká je metodika, protože to, co se tváří jako stejný data, vůbec nemusí být stejný data. U toho časového rozlišení je to taky úplně typický, protože někdo před rokem udělal statistiku, pak ten člověk odešel, nabrali jsme novýho člověka, další rok nějakou roční statistiku udělal někdo jiný a voilà, najednou ty čísla jsou úplně jiný. A je to prostě jenom tím, že každý z těch lidí třeba použil trošku jinou metodiku výpočtu průměru nebo nějaký jiný hodnoty. Takže tohle je taky dobrý si hlídat. A jak si to hlídat? Dobře pojmenovávejte, když jde o vaše interní data, dobře pojmenovávejte soubory, dobře pojmenovávejte sloupečky a popisujte, kde a jak ty data sbíráte. Další hrozně důležitá věc, formalizujte proces zpracování. To znamená, aby postup zpracování nějakých dat byl pokaždé stejný. Takže když třeba každý rok děláte statistiky o svých dárcích,
tak si napište postup a ten každý rok opakujte. Protože pokud to uděláte jenom trochu jinak, tak ty roky, které srovnáváte, vlastně nemůžete srovnávat, protože ty data říkají něco, ty data nemluví o stejné věci. Takže formalizace procesu je v tomhle hrozně důležitá. No a co je samozřejmě velice dobrá praxe, a to ještě uslyšíte dnes spoustukrát, jak od Lenek, tak od Karla, vizualizujte. Vizualizace dat je hrozně důležitá kvůli tomu, že je stravitelnější pro pochopení než obyčejný čísla v tabulce, a hlavně, co je důležitý při vizualizaci, jsou mnohem lépe vidět nějaký trendy. Když tam mnohem lépe vidíte, jestli vám nějaká křivka stoupá, padá strmně, nebo jenom pozvolna, nebo jenom trošku osciluje, a vy pozorujete to z toho mnohem líp, než kdybyste se koukali jenom na nějaký čísla. Tady dávám příklad, jak to děláme. Možná víte, že my jako sdružení VIA jsme se dlouho podíleli na portálu, na provozu portálu Darujme.cz. A právě jsme zcela konkrétně pomáhali s tím, že jsme každý rok dělali statistiky. A aby ty statistiky byly opravdu stejné, tak máme fakt napsaný prostě A4 postup, jak si ty data připravit a na co se koukat, aby všechno bylo v pořádku. Tak tady máte takový příklad z našeho postupu, kde je opravdu krok po kroku napsaný, co a jak, aby to bylo každý rok prostě stejný a srovnatelný. Tak a k čemu vám zpracování dat je? Dám tady dva rychlé příklady. Spousta organizací dělá individuální fundraising, sbírá, to znamená, že získáváte data od drobných dárců. A s čím se velice často potkáváme u organizací je, že ty organizace vlastně ani neví, o jaký dary si mají říkat, anebo si říkají o špatný dary. A to jenom čistě kvůli tomu, že si nikdy nepodívali na to, jaký je průměrný dar, který od dárců získávají, a jaký je medián. Takže pokud je to váš případ, tak se dneska naučíte s tablem, a doporučuji jako jednu z prvních věcí spočítat si medián a spočítat si průměr. A to si srovnat s tím, o kolik třeba reálně svý dárce žádáte, ať už v mailech, na webovkách nebo na dárcovských tlačítkách. Vsadím se, že minimálně polovina z vás zjistí, že si říká o míně, že ty dárci jsou ochotní dávat víc peněz. A když si budete říkat o víc peněz, tak vám víc dárců dá těch víc peněz. Taková je zákonitost fundraisingu. A pak je určitě taky zajímavý při těch analýzách zkusit ty dárce segmentovat. Typicky muži a ženy, nám to třeba nadarujeme, vychází každý rok, že ženy dávají víc darů, ale v menších částkách. Muži zase dávají méně často, ale větší částky. A už tomu můžete přizpůsobit svůj fundraising, nebo můžete se koukat na segmenty podle krajů, podle zdrojů, z kam ty dárci pochází a tak dále. Pokud poskytujete nějaké služby, nebo poskytujete nějaký produkty svým klientům, tak se podívejte na to, jak často nebo s jakou frekvencí se vám klienti vrací. Objednává si u vás někdo službu nebo produkt jednou za 2 roky nebo jednou za rok. A můžete tomu přizpůsobit potom už nějaký další kroky, například marketingový. Zajímavý je se třeba koukat na to, kolik máte neaktivních klientů a jestli není nějaký potenciál je oslovit. Můžete se dívat na to, jestli to, že si někdo pořídí jednu službu, třeba často nevede k tomu, že si za 2 měsíce pořídí další, a můžete se koukat na to, jestli nemá smysl tyhle ty služby nabízet rovnou dohromady. Takže tohle to jsou všechno příklady toho, co můžete vlastně z těch dat vypozorovat. A hlavně nezapomeňte na to, že data jsou kamarádi a data vám můžou říct spoustu věcí a můžou vás hrozně dlouho dopředu upozornit na to, co se ve vaší organizaci bude dít třeba za 30 dní. Tak, to je moje poselství. A teď předávám slovo dál. Tak já moc krát děkuji Radce za prezentaci, za krátkou prezentaci k datům, jak se k datům chovat a jak se s nimi aspoň v základě jako pohrát. A k tomu a také o myšlenku, že data jsou kamarádi, já už je to po nástupu do sdružení VIA, myslím taky, že data jsou kamarádi a tabulky a kontingenční obzvlášť. Tak a já bych teďkonc vlastně dala slovo dál a dala bych ho Lence Hankovcové z Billigent, aby nám vlastně řekla k tomu, jak je to s Tableau, co je Tableau a jak je to s Billigent. Tak prosím, Lení. Děkuji, Jani, a přeji všem krásné odpoledne. A ještě poprosím, abyste mi potvrdili, že vidíte
prezentaci. To asi nevidíte. Vidíme, Leni, vidíme. Vidíte, jo? Viděli jste prezentaci, jo? Tak já to musím dělat znova, protože já jsem tady... dobře, tak momentík. Tak vidíte prezentaci mojí tedy, jo? Ano, děkuji. Výborně, děkuji. Tak já než ještě předám potom následně slovo kolegům, který už vás opravdu dovedou do praktické ukázky z nástroje Tabla, tak krátce představím naší společnost Bligence, co my vlastně děláme, proč vlastně Tablo, a ještě krátce vás uvedu do teorie o tom, co to Tablo vlastně je za nástroj. Protože, jenom v krátkosti zmíním, Tablo slovo můžete slyšet v různých významech, často se potom dostáváte do nějakého zmatku, co to vlastně je. Takže to je mým cílem vám vysvětlit dneska, co je to Tablo, jaké jsou jeho části, součásti nástroje, a potom už vás pustím do té praxe, na kterou se určitě moc těšíte. Tak, nejdříve, když představím... Nejdříve, když představím naši společnost Bligence, tak my jsme Business Intelligence, konzultantská společnost. Business Intelligence zní strašně honosně, ale v podstatě jde o to, že pracujeme s daty na různých úrovních. Pracujeme s daty tak, že je transformujeme, obohacujeme, jak mluvila Radka o tom, že máte různé zdroje dat, dají se spojovat, existují na to různé způsoby, nástroje, cesty. Takže předtím, ještě než ta data vizualizujete, analyzujete, tak můžete si je obohacovat a pracovat s nimi. My se právě zabýváme tady touhletou oblastí, konzultujeme s našimi klienty nejlepší řešení, jak nejefektivněji ta data využívat, a doporučujeme i třeba nástroje. Tablo, proč Tablo? My jsme Tablo partneři už 7 let na trhu a Tablo nám pořád vychází jako jeden z těch nejlepších nástrojů, který uživatelům právě z biznisu nebo uživatelům, kteří nejsou tolik technicky založení, umožní právě ty data jednoduše vytěžovat a získávat z nich rychle informace. My jako společnost nejsme jenom lokálně tady v Česku, působíme po celém světě. Naše mateřská společnost byla založena v Austrálii, což je taková perlička, založili vlastně čeští vlastníci, čeští kolegové, a společně už existujeme na trhu 11 let. Tady jenom je přehled našich klientů globálně. My pracujeme pro, z tohohle toho si můžete vzít, že pracujeme pro různé oblasti podnikání, ale i třeba vysokého učení, i pro vládní organizace různě po světě, a máme různé typy klientů, takže ani tolik nezáleží na tom, jaká ta data zpracováváme a pro koho, ale jak je zpracováváme. Teď už k tomu Tablu jako nástroji. Tablo je jedna z věcí, Tablo je nástroj a je to také název společnosti, která Tablo vyvinula. A já vám teďka představím produkty a jejich vazbu na licence, protože to je něco, co vás může potom zajímat po té, co zhlédnete ty ukázky, tak abyste se orientovali v tom, co vlastně používáte anebo můžete používat. Tablo postupem času z původní desktopové aplikace, v které vlastně jednotlivec dělá analýzy, své datové analýzy, rozrostlo své portfolio produktů na další produkty, které jako společně tvoří soustavu Tablo platformy. A ta Tablo platforma se potom dělí do různých typů licencí. Tady vlastně, jak jsem zmínila, Tablo desktop je aplikace, v které vám bude i kolegyně a kolega ukazovat své datové analýzy a jak se s tím pracuje. Ale vy nemusíte pracovat jenom s nástrojem Tablo desktop. Vy můžete svoje informace, svoje analýzy sdílet, a v neziskovém sektoru nejlépe pravděpodobně budete chtít sdílet i třeba nějaké informace, které jsou veřejně dostupné nebo veřejně sdílitelné, nejsou nějakým způsobem omezené. Takže můžete využít zdarma
aplikace Tableau Public. Pro další sdílení třeba v rámci společnosti můžete využít offline aplikace Tableau Reader a v momentě, kdy už zpracováváte data, která už nechcete nějakým způsobem sdílet na veřejnost, jsou to spíš firemní data, potřebujete řídit vaši organizaci, tak podle datových analýz a podle výsledků, tak už byste rádi využili pravděpodobně Tableau server, buď ve variantě, kdy si ho využijete na svém hardwareu, nebo Tableau server ve formě Tableau online, kdy nemusíte mít ani svůj hardware, jenom využijete toho, co vlastně Tableau poskytuje. Tohle je přehled vlastně produktů, hlavních produktů Tabla, kde ještě tady jsem nezmínila dva produkty, Tableau Prep, takzvaný a Tableau Prep Conductor. Tableau Prep je produkt, který je potom součástí licence, kterou můžete získat a je to vlastně tak produkt, který vám umožňuje si data ještě připravit a zhlédnout jejich kvalitu a vyčistit si je předtím, než je začnete analyzovat. Když se podíváme na licence, tak tady vlastně dochází k tomu, že Tableau produkty se združují do takových uskupení a podle toho potom se pojmenovávají licence. Tableau licence, která obsahuje produkt desktop a Tableau Prep, je licence, kterou můžete právě získat velice výhodně od organizace TechSoup a je k dispozici pouze pro neziskové organizace za velice výhodných podmínek. Další licence, které združují produkty Tableau, už jsou dostupné přes Tableau partnera, už vlastně jsou sice pro neziskové organizace také cenově zvýhodněné, ale není to už taková cenová výhoda, kdybych tak řekla. Nicméně, co se týče licence pro dostupné přes partnery, Tableau Creator licence obsahuje už právě v sobě aplikaci Tableau Server, která vlastně umožňuje online sdílení vlastně informací a datových zdrojů a přístupu zase uživatelů, kteří nemusí nutně tvořit ty analýzy, ale chtějí se na ně dívat, chtějí z nich čerpat informace, chtějí se podle nich třeba rozhodovat nebo dávat nějaké další vstupy pro další aktivity. Další Tableau Creator licence, která je jenom byla právě rozdílná v tom, jaký produkt toho Tableau serveru v ní je obsažen, je Tableau Creator Online. A pak jsou tady licence, které jsou vlastně serverové, které jsou pro ty koncové uživatele. A buď je to pro uživatele, který je zdatnější, který chce využívat i nějaké funkcionality, které mu umožní ty analýzy upravovat nebo si tvořit svoje analýzy, ale nemusí k tomu mít nutně vývojářskou licenci. A nebo je to licence Viewer, což už je opravdu pro koncové uživatele, která umožňuje konzumovat hotové grafy, hotové analýzy s využitím právě těch naprogramovaných funkcionalit. Tohle je z mé strany všechno. Nechci vás nějakým způsobem zdržovat od těch praktických ukázek, které pro vás budou mnohem zajímavé. Tak, já vlastně teď děkuji jedné Lence Hankovcové z Billigence a ráda bych tímto předala slovo druhé Lence, která už nám ukáže to, jak vlastně Tableau vevnitř vypadá a jak se s ním dají tvořit ty krásné grafiky a mapy a tak. Takže Lení druhá, předávám slovo, děkuju. Takže dobrý den, já doufám, že se slyšíte a vidíte moji prezentaci. Já se znovu v rychlosti představím, jmenuji se Lenka Šuláková, pracuji právě pro Billigence. A nyní ještě nevidíme tedy tvoji prezentaci. Dobře. Já poprosím Lenku Hankovcovou, aby možná vystoupila z té své prezentace. Tak, výborně. A teď Lenku Šulákovou, aby teda zkusila svoji prezentaci. Děkuju. Ano, teď už to vypadá, že to bude fungovat. Jele. Tak jo, děkuju, skvělý. Tak, jsem zpátky ve své prezentaci. Jak jsem zmínila, jmenuji se Lenka Šuláková a právě budu vám představovat jeden z Tableau produktů, což je právě Tableau desktop produkt, který slouží k tomu, abyste si mohli vytvořit svoje grafy, tak jak jste dneska zvyklí asi vytvářet v Excelu, tak si je můžete vytvořit v Tableau právě mnohem rychleji a zároveň si v Tableau ukážeme takový kví, jak si připravit malý report. Ráda bych začala právě slidem, kde říkám, jaká je Tableau mise a proč Tableau.
Dneska žijeme v době, kdy jsme odkoupeni opravdu velkým množstvím dat a to množství dat exponenciálně roste. Z jedné studie vyplývá, že před 10 lety jsme měli 50x méně dat, než máme dnes. Takže je opravdu důležitý se s těma datama naučit pracovat a ty data nějakým způsobem vidět. A to je to, co nám umožňuje Tableau. Tableau nám umožňuje se k datům připojit, data vidět a vidět je skrz vizualizaci. A to je vlastně to, co říkala Radka, že je to jedno, je to jedno z toho, co je pro nás nejdůležitější, protože náš mozek pracuje tak, že když si ty data označíme barevně, dáme si do nějakých vzorů, tvarů, tak náš mozek je to okamžitě schopný přečíst a analyzovat. Co bych ještě ráda zmínila, než se vrhneme dál, je to, že už to tady zase bylo řečeno, já bych to jenom zdůraznila, že Tableau je opravdu pro každýho. Tableau nabízí širokou škálu materiálů, ze kterých se dneska můžeme učit, zdarma videí, takových platform, kde se můžeme vzdělávat, ty platformy jsou zadarmo. A v neposlední řadě samozřejmě před vámi ty problémy už někdo zjišťoval, takže stačí napsat do Google, podívat se na YouTube a okamžitě se dozvíte, jak ten svůj daný problém řešit. A zároveň, co je tu nejdůležitější, Tableau je velmi přátelsky uživatelské a intuitivní a člověk se s ním dokáže velmi rychle sám naučit. Půjdu dál a zkusím se vysvětlit, proč právě vizualizace, proč právě Tableau zvolilo tuhle metodu vizualizací. Když se podíváme na tento slide, tak já vám položím otázku, jestli vidíte číslo 25, tak vy v té množině těch dat budete mít velký problém mi rychle zodpovědět. Já když jenom to barevně označím, tak už mi hnedka řeknete, aha, ok, takže těch čísel je tam asi 5. Jo? Takže to je jeden příklad, proč ta vizualizace je pro nás důležitá. Když použiju tabulku, tak tabulka už je pro nás taková jako přívětivá, už asi jsme schopní v ní docela i něco najít, ale pořád nám to potrvá. Já když místo tabulky použiju graf, tak okamžitě mi to dá ty informace a budu se schopná rychle v tom zorientovat. Takže to bylo pro začátek, proč Tableau a proč Tableau volí vizualizace a můžeme se rovnou vrhnout do té praktické části. Já tady takhle skočím do Tabla, otevřela jsem si Tableau. A tohle je první věc, pokud si otevřete Tableau, tak co se vám načte. Určitě je na začátek potřeba zmínit, že Tableau je v angličtině, nabízí i jiné možnosti, ale čeština tam není. Co je tady potřeba říct, je, že člověk, který bude vytvářet reporty, musí mít základy angličtiny, ale člověk, který ty reporty bude číst, už ty základy mít angličtiny vůbec nemusí, protože právě ten analytik, nebo to nemusí být ani ten analytik, ale ten člověk, který ty reporty a grafy bude vytvářet, už mu ty grafy v té češtině připraví. Takže jenom to bych chtěla na začátek říct. Tak, co tady vlastně vidíme na té obrazovce, je tedy možnost připojení, neboli connection. Já tady potom ty další okýnka, to už jsou nějaké moje vytvořené reporty, seřazený dle času. A tady nám Tableau chytře nabízí i právě možnosti vzdělávací, kdy nám říká, hele, pokud nevíš, jak se připojit, tak tady klikni a já ti to ukážu v nějakém videu. Kdybychom šli na jejich portál, kde mají takzvané e-learning videa, tak těch videí tam spousta a my se během pár dní naučíme, jak s Tableau pracovat. Tak, já se tady vrátím k napojení dat a začnu tady úplně v rychlosti, už to zmiňovala Lenka, a to je Tableau server. Je to placený portál, který využívají velké firmy pro sdílení Tableau reportu, ale já bych se tím dále zabývala a pojďme skočit na něco, co byste určitě využili. A co je nejčastější napojení, jsou nějaký statický soubory, neboli pro vás Excel, nebo třeba CSV soubor. Perličky na dortu jsou pak nějaký PDF soubor, přiznám se, že s tím nemám zkušenosti, jak Tableau načítá PDF soubor, anebo pak nějaké geografické a statistické soubory. Pokud pracujete s databázemi, tak určitě si v Tableau najdete databázi, s kterou zpracujete. Těch konektorů, jak se připojit na databázi, má Tableau obrovskou škálu. Samozřejmě má samozřejmě obsahuje to databáze, které se na trhu nejčastěji používá, ale obsahuje to i databáze, které jsou zdarma. Myslím si, že to je MySQL a Postgre, ale najdete tady všechny ostatní. Takže jenom abych to zhrnula, první, co nám tady Tableau nabízí, je připojení se k datům a my se dneska připojíme na Excelovou tabulku a proto tady kliknu na Microsoft Excel
A teď se mi otevře vlastně můj disk, můj počítač a já si tady vyhledám Excel, na který se chci připojit a to je tady tenhle Superstore. Tak. Teď se mi otevřelo rozhraní datových zdrojů a mě tady teďka tablo řeklo, že jsem se napojila na tu tabulku, na tuto tabulku, což je ten Excel. Já si ho otevřu, protože než ho začneme analyzovat, tak já bych vám jenom ráda představila, na jaký data se díváme. Tento Excel obsahuje tři záložky, objednávky, vratky a informace o asi manažerech. A soubor není veliký, takže si můžu dovolit ho otevřít. Pokud byste tuto možnost neměli, pracovali byste s databází nebo Excelová tabulka by obsahovala 500 000 řádků a je to takový obtěžující čekat, než se to načte, tak si tady jednoduše můžete kliknout na tuhle ikonu a vám se tahle tabulka načte i v tablu a můžete ji číst z tabla. Já jsem si pro dnešek vybrala menší tabulku, takže nemám problémy v Excel otevřít. Tabulka má 10 000 řádků a 20 sloupečků a obsahuje informace z malého internetového obchodu, takže tady máme informace o objednávce, ID objednávky, kdy objednávka vznikla, od jakého zákazníka, kde, takže nějaké geografické informace, základní segmentaci produktů a nějaké informace o tom, jakou máme, jaký jsou hrubé výnosy na objednávku, množství v objednávce, jaká je sleva a nebo dokonce i profit na objednávku. Tak, v rychlosti jsme se s tím seznámili a skočím zpátky do tabla. Tak, ty jednotlivé záložky, jak jsem zmínila, můžeme vidět zde a aby jsme s ním mohli pracovat, tak já to do tabla musím načíst. Tablo funguje na takzvaným, vlastně dneska tak funguje většina aplikací, to znamená chytni a táhni. Takže já to takhle chytnu, co chci, já se budu dívat na objednávky, takže já si je takhle vezmu a přetáhnu si je tady do toho pole. A teď už se dostáváme do takového pohledu, který asi zase znáte, to znamená, je to takový, načetly se nám tady tyhle jednotlivé sloupečky a navíc tady máme informace o datovém typu a samozřejmě názvu toho sloupečku. My si okamžitě můžeme ty data sformátovat, jo? Můžeme si projít a říct si, hele, tady řádek ID mě nedává smysl, aby s tím počítalo jako číslo, ale já ho chci jako text. Tím pádem tablo s ním nebude počítat jako s číslem a bude se k tomu chovat jako k textu. Je to čistě formátování, které určitě státe z Excelu. Co je tady zajímavé, určitě by vám to chtěla ukázat, je právě možnost pracování s grafy a pracování s mapami. A aby jsme mohli jednoduše pracovat s mapami, tak si ty geografické geografické data musíme do toho geografického typu změnit. Já tady mám první město, mám ty informace o městech. A tablo mi tady nabízí možnost si přeměnit ten datový typ, který mi vlastně poprvé načetlo jako text, tak si ho změnit na město. Já si tady vyberu city a načetlo mi to, poznalo to a teď už to bude fungovat jako datový geografický typ. To samé si tedy udělám s provinciema, najdu si tady provincie, změním si to a to samé si udělám se státem. Tak, teď jsem si to prošla, jsem s tím takhle OK. A chci si ještě říct, že se budu dívat na nějaké další informace, které v tom Excelu mám a já si k těm objednávkám budu chtít přidat vratky. My ty vratky dneska máme v jiný záložce, ale já si je budu chtít přidat do té hlavní tabulky, tak abych s nima mohla pracovat. Udělám to velmi jednoduše a to tak, že si to chytnu, natáhnu a tablo už mi předefinovává, jak s tím dál pracovat. Pustím. A tablo mi to spojilo. Tablo mi to spojilo na základě toho, jaký našlo názvy těch sloupečků. To je to, co říkala Radka na začátku, je, že je velmi důležité, jak pojmenováváte ty sloupečky. To znamená, aby ID objednávky bylo v obou dvou souborech opravdu ID objednávky a nestalo se to, že to bude obsahovat nějakou jinou informaci. Pokud to budu chtít spojit podle něčeho jiného, tak já se to tady můžu vybrat a spojím si to podle toho, co dalo by si říct, uznám za vhodný, co, nebo co bude nejlepší pro spojení těchto dvou tabulek. Tak. Teď tady vidím tu druhou tabulku a můžu začít pracovat s daty.
Ještě než do toho skočíme, já bych tady ještě ráda zmínila jednu věc, a to je to, že jsem se třeba setkala velmi často s tím, že máte Excely, kdy máte třeba data o profitu za leden v jednom Excelu a pak máte data o profitu za únor v druhém Excelu, nebo data o dárcích, jo, je to jedno. Ale máte to rozšoupané v různých Excelech. Vy si ty Excely tady můžete jednoduše všechny vložit, tady přes Add, vložíte si tady ty Excely a pak, jelikož ty data mají stejnou strukturu a stejné informace a pokud je to nějaký časový horizont, tak vy určitě to budete chtít skládat pod sebe. Tu tabulku to taky možnost má, to znamená, vy byste si pak akorát tu tabulku chytli a načetli byste si to takto pod sebe. V řeči tabula nebo v řeči datový to znamená union. Union znamená vkládat informace pod sebe. Takže místo toho, abyste si to kopírovali pod sebe v Excelu, tak si to tady takhle dáte v tablu a tablo to udělá za vás. Tak, teďka můžeme skočit vlastně už do tvorby grafů. Dostaneme se tam tak, že si tady klikneme na sheet 1, úplně stejně jako v Excelu, záložka číslo 1. Tak, co tady vidíme hnedka na začátek, jsou ty tabulky. První tabulka objednávky a druhá tabulka vratky. Když si to takhle rozkliknu, tak se dostávám k tomu, že vidím jednotlivý sloupečky. Jo? Co nám tady ještě tablo udělalo navíc, že nám rozdělilo sloupečky, který nazývá takzvaně kvalitativní, to znamená, to jsou tyhle části, a kvantitativní, dalo by se říct, metriky, s kterými můžeme dále počítat. Pokud se dostaneme do situace, že nechceme měnit datový zdroj, ale zároveň máme spoustu sloupců, se kterými chtít pracovat, určitě si to co nejvíce zjednodušit. Například já vím, že tady nebudu počítat s řádkem ID, takže si ho schovám. Cokoliv já tady udělám od formátování, kalkulací, schovávání sloupců, se mi nepropisuje do datového zdroje. Datový zdroj vždycky zůstane dotčený, tablo si vytváří svoje metadata. Určitě se mi bude hodit vytvářet nějaký hierarchie. Kategorii, mám tady subkategorii, já to chytnu, přetáhnu a nazvu si to jako nějakou produktovou segmentaci. Můžu si to dál, můžu si tam přesouvat další věci, například si tady přesunu ID produktu. Samozřejmě dává smysl to vždycky od té hierarchie největší po tu nejmenší segmentaci. Tak, ukázali jsme si, jak si ty data seřadit, pročistit, vytvořit si nějakou hierarchii a můžeme se vrhnout do tvorby prvního grafu. Já si třeba položím otázku, že si budu chtít dívat na profit. Takže dvakrát si kliknu na profit a co mi tablo udělá, je automaticky, že mi sečte celý ten profit, který my máme v tom datovém souboru. Já když znova přijdu do Excelu, kliknu si tady na profit, trošku si ho tady... Je celkový sumě to, co mi teďka tady ukazuje tablo. Takže tablo mi to sečetlo. Například tady, co mi automaticky Excel ukazuje, je nějaká průměrná hodnota za objednávku a počet. To tablo taky velmi rychle umí. Mě to tady sice sečetlo automaticky, ale já si to můžu změnit a můžu se podívat na průměrnou hodnotu, což je 37 korun, nebo na průměrnou, nebo si ty hodnoty sečíst, takže count 10 000 řádků. To je to, co jsem říkala na začátku. Zmiňovala to i Radka, pokud tady budete mít dary, určitě dává smysl se podívat na průměrnou hodnotu daru, minimální, maximální. Všechno vlastně je to tady jednoduše předefinovatelný, můžeme si kliknout na maximální hodnotu profitu té objednávky nebo na minimální. Já se tady nechám si to jako sečetlý ten profit a budu se chtít, ještě bych vám ráda ještě upozornila na jednu věc a to je, jak si jednoduše ještě formátovat. Protože formátování určitě to je něco, co když otevřete Excel a hrajete si s číslama, tak okamžitě děláte. Uděláme si tady příklad slevy. Mám tady slevu, která ukazuje procento. Jo? Procento slevy na objednávce. My s tou slevou určitě budeme chtít pracovat jako nějakou průměrnou slevou. Průměrnou slevu na objednávku, na zákazníka, za provinci, za region a tak dále. Jak já to udělám je, že já si tady v tablu a já to budu chtít nastavit defaultně, protože vždycky, když budu vytvářet graf, tak se chci dívat na průměrnou slevu v procentu.
Takže defaultní nastavení těchto věcí je tady přes default properties, dám si number formát, že chci procento a například chci, aby mi to neagregovalo jako sum, ale agregovalo mi to jako průměrnou hodnotu. Tak, tím se to nastavím defaultně. Takže když teď si kreknu dvakrát na slevu a dám si to do tabulky, aby jsme to všichni dobře viděli, tak tady vidím, že ten internetový obchod v průměru má 10% slevu. Tak, no s tím pryč. Dvakrát si zase kliknu na profit. Vidíte, že ta práce s tím je velmi jednoduchá. Dvakrát kliknu, nechci to, oddělám to. Tak, vrátím to zpátky. A já se teďka budu chtít si ten profit nějak jako se na něj podívat detailněji a už řeknu si, že se třeba podívám na profit dle kategorii. Buď si ty kategorie takhle přitáhnu, anebo si zase dvakrát kliknu. Něco mi tady ukázala rozdělení profitu dle kategorií, můžu si to seřadit, tady mám řadící ikony a můžu si k tomu doplnit další informace. Teďka bych vám ráda představila tuhle kartu, která nám vlastně umožňuje ten graf dále upravovat. První, co se nabízí, je barva. Můžeme použít nějakou kategorickou barvu, přetáhnout si kategorie do barvy a tím se nám barvy zbarví dle jednotlivých kategorií. Samozřejmě barvu můžeme změnit. A nebo co můžeme využít, je, že si ten profit, nebo si můžeme i nějakou metriku přenést do barvy a vlastně využijeme takovou nějakou škálu barev, která nám říká, že největší profit, to znamená, tmavší barva mají a v office supplies a naopak tady furniture mají nejnižší profit. Zase nám to indikuje ta barva. A další možnost je vlastně použití takzvané velikosti grafu. Můžu manuálně měnit, nebo můžu zase použít například metriku, která když použijí profit, tak mi jenom zdůrazní to, co už vidím, největší profit má největší tvar a naopak. Nebo můžu použít jinou metriku, můžu použít tu slevu. Když přidám slevu do size, do velikosti, tak mě tady dá velmi zajímavou informaci a to, že ta sleva je největší právě tam, kde máme nejmenší profit. Pak v neposlední řadě, ne v neposlední, ale v další řadě je takzvané značení. Já určitě si budu chtít ty informace z té osy přenést do toho grafu. Přenesu si je tak, že si zase ten profit přinesu do tady toho políčka a hned se mi tady objeví to označení v tom grafu. Já si tam ale můžu dát i další značení. Můžu si tam přenést ty kategorie a hned tam vidím ty kategorie a tím pádem si můžu schovat ty osy například, abych nedublovala tu informaci. Já si to pak dále můžu opravovat, měnit, zdůrazňovat, zabarvovat a tak dále, podle toho, jak uznám za vhodné. Po příkladě se to dá do prostřed grafu a tak dále. Co se ještě hodně používá, jsou popisy v grafech. Popis se vám objeví ve chvíli, kdy přejedete myši po grafu a hlavně slouží k nějaký dovysvětlování, k nějakému dovysvětlování. To znamená, co na tom grafu vidíte a nebo k nějakým dodatečným informacím. My se teďka na grafu vlastně díváme na kategorie profitle kategorií, ale já si tam můžu dát dodatečnou informaci té slevy. Když si to takhle tu slevu chytnu a přenesu do tady tohohle okénka, tak se mi okamžitě objeví. Já si zase ten tooltip můžu upravovat, jak uznám za vhodné, můžu si to dát do věty nebo si to nechat takhle členěné. To, co je v závorkách, je interaktivní, to znamená, mění se podle toho, jak přijíždím tou myší po tom grafu. Například kategorie si budou měnit názvy kategorií podle toho, jak přijíždím po grafu. Já si nemusím nechat všechny názvy, sleva je pro mě podružná informace, pro mě je důležitý profit, takže si tam můžu udělat nějakou takovou, nějak takhle si to můžu zvýraznit, změnit podle toho, jak uznám za vhodné. Tak. To jsme si vysvětlili, jak pracovat s tímhle okénkem a jak si upravit graf. Ještě bych vám chtěla v rychlosti ukázat, jak využívat tuhle hierarchii. A to tak, že když máme vytvořenou hierarchii, tak mi se tady otevře taková možnost plus nahoře. A já, když ji mám, tak si na ní takhle jednoduše kliknu a ten graf se mi vlastně rozšiřuje podle toho, jaký informace mám v té hierarchii. To znamená, dostávám se z kategorií na subkategorie až to na ten nejnižší detail toho produktu. Když to nechci, jednoduše takhle mínusem nebo zpřetáhnu, zase odtáhnu,
záleží, jaký pohled mi nejvíce vyhovuje. Tady vidíte, že už nedává smysl mít v labelu třeba například názvy kategorií, aby to bylo jednodušší, oddělám a nechám si jenom čísla. Hned se mi tady ukazují dodatečné informace, například z nějakého důvodu máme tady na stolech negativní profit. Už v tomhle grafu můžeme dělat dodatečnou analýzu a říkat si, tak já nevím, možná je to nějakou slevou, kterou poskytujeme nevhodnou nebo velkou, nízkou, možná děláme nějaký výprodeje. A už tady vlastně vidíme, že opravdu na těch stolech máme nejvyšší slevu a můžeme se postupně dopátrávat, proč tomu tak je. Tak, ukázali jsme si nějaký profit dle kategorií. A vrhneme se dále. Určitě bych vám chtěla ukázat, jak Tableau umí pěkně pracovat s vývojovými grafy a jaký možnosti jsou v Tableau ohledně kalkulací. Začnu kalkulací. Když si položím otázku, že se chci podívat na vývoj počtu klientů nebo počtu objednávek. Já tady momentálně nemám v datech vlastně počet objednávek jako metriku, tady nemám. Takže si musím dopočítat. Dopočítává se velmi jednoduše, kliknu si tady na okénko a dám si Create Calculated Field. A už jsme otevřeny kalkulované pole. Já, protože chci počet objednávek, tak si to i takhle pojmenuju. A vlastně postupuji jako v Excelu, tím, že to tady je v angličtině, takže si dám count jako počet a teď si asi musím dohledat ID objednávky. Buď začnu psát, anebo si můžu takhle přetáhnout to, co hledám z tohohle panelu. Tak, ještě bych ráda využila možnost a ukázala vám, jaké všechny kalkulace Tableau nabízí. Jakýkoliv kalkulace podle mě dneska používáte v Excelu, tak tady najdete. I když jste pokročilý uživatel, tak vlastně určitě jako Tableau ty kalkulace v sobě a funkce má. Jak už matematické, textové, datové, logické, agregační. Ta nabídka těch funkcí a toho, jak vlastně jednoduše pracovat s těmi daty, je tady opravdu obrovská. Tak, já jsem si tady napsala svou kalkulaci pro počet objednávek, Tableau mi říká, že je v pořádku a já dám OK. Když to dám, tak se mi ta kalkulace tady dole vytvoří. Vidíte, že se mi tady dole vytvořilo počet objednávek. Zase nic se mi nepropisuje do zdrojových dat. Dám si dva klasy, kliknu a co mi hnedka Tableau říká je, že počet objednávek je 10 000. Mně to tedy v tuhle chvíli říká vlastně počet řádků, že jo? Protože počet objednávek je ta nejnižší hodnota. A já chci unikátní objednávky, takže já si tady dám count distinct. Tak mi bude hledat unikátní objednávky pouze. Tak. Unikátních objednávek mám zhruba necelých 5 000. A mě teďka bude zajímat, jak se tyhle objednávky vyvíjí v čase. Já si tady teda vezmu datový nebo nějaký časový horizont, který tady mám a přetáhnu si ho do Columns. Nemusím přetahovat, když dvakrát kliknu, Tableau to udělá za mě. Já se tady možná za chvilku takhle odstraním. Tak. Co mi teďka Tableau ukázalo, je to, že mi ukázalo vývoj toho profitu v jednotlivých letech. Máme tady krásnou ukázku rostoucího profitu. Já jednoduše můžu jít do detailu, do časového detailu, který mi umožňují ty data. Takže Tableau mi to přepočítalo na čtvrtletí, můžu jít do detailu měsíců a jelikož já tam mám denní objednávky, tak můžu využít i se podívat na nějaký týdenní vývoje anebo dokonce až po dnech. Tohle všechno mi Tableau jednoduše takhle nabízí jenom tím, že já si to datum sformátuju na datový typ a Tableau už s tím takhle rychle umí pracovat. Další velká výhoda je, že Tableau umí počítat takzvanou sezónnost. Já když si takhle kliknu do měsíců zpátky, tak vy teďka vidíte, že tady mám leden až prosinec. Jo? Ale zároveň víme, že máme data za 5 let. Takže Tableau teďka načetlo těch 5 let dohromady, takže tady mám leden za 5 let, únor za 5 let a tak dále. Co je hnedka zajímavý vidět, že u internetového obchodu bych čekala, že nejvyšší počet objednávek bude mít na konci roku, že v listopad, prosinec, před Vánocemi bude mít největší počet objednávek. Není tomu tak, zajímavý je to, že to má tady srpen, září, možná jede nějaký výprodeje po létě, těžko říct. My jsme se například bavili o tom, že máme negativní profit na stolech. Já když si budu chtít na ty stoly podívat, tak já si takhle ty subkategorie můžu přenést do barev
a rozdělí se mi ty křivky vlastně podle kategorií. Pokud tady vidíte, že já těch kategorií mám spoustu, takže to takhle nedává smysl se na to dívat. Já bych si ty tables tady našla, ale asi by to nebylo nic příjemného takhle se na to dívat. Bude příjemnější, když se vyfiltruju. Takže já si to přenesu, ty subkategorie, tady do filtru, filtrovací karty. Najdu si tady ty stoly, na který já se chci podívat. A hnedka zjistím, jestli jsou třeba negativní, protože jsme je zrovna uvedli, nebo jaký je k tomu důvod. Ještě si teda přepnu časový horizont tak, abych tam měla škálu časovou. Použiji měsíce, takže teď se dívám na vývoj od začátku po konce dat. A vidím tady, že u těch stolů teda nedochází k nějakému zlepšení. Ten počet objednávek se nějak standardně neroste, je velmi nízký. Ten trend potvrdila, můžu dokonce použít trendovou linku, tady analytická část, vidíte, že ta nabídka je veliká, velmi jednoduchý použití, přenesu zase na graf a hnedka mi to ukazuje, jak se vlastně ten, jak se vyvíjí ten ukazatel, na který se díváme. Můžu si k tomu jednoduše přinést další informaci, my jsme se dívali na profit, takže můžu si k tomu přenést informaci o profitu a hnedka tady dole se mi ukazoval, jak se vyvíjí profit. Zatímco počet objednávek je mírně rostoucí, profit je klesající. Můžu si to dát do jednoho grafu takovýmto přetažením, nebo naopak můžu využít duální osy, určitě jste zvyklí z Excelu, dual axis, tady je možnost, kliknete a vytvoří se vám duální osy. Můžete změnit vlastně grafy, typ grafu a vlastně ten postup je vložený stejný, jak v Excelu. Tak, já se vrátím na toto zobrazení, přehodím si tady profit, protože my studujeme dneska profit, díváme se na profit, takže si ho dám jako první políčko. Tak, ukázali jsme si, jak jednoduše tablo pracuje s vývojovými grafy a jak se vytvořit kalkulované pole. Tak, v neposlední řadě bych vám chtěla ukázat, jak tablo krásně umí mapový vizualizace. Ukážu vám to v dalším grafu, když se zase kliknu na plus, na další graf. A k tomu, aby jsme mohli vytvářet mapové vizualizace, potřebujeme mít geografický formát toho data. My jsme si to udělali na začátku, kdy já vím, že v těch datech mám informace o státu, o provincii, což dalo by se říct region a o městě. Já když teďka takhle dvakrát kliknu na stát, tak tablo mi to automaticky dá do mapové vizualizace. Když já to nebudu chtít v mapové vizualizaci, ale budu to chtít mít prostě jako v nějakým tabulce, tak si to takhle přenesu a můžu si vybrat, jakýkoliv typ grafu mi vyhovuje. Ale já vám chci ukázat mapovou vizualizaci. Takže já dvakrát kliknu a pokud mám správně sformátovaný, tak mi z toho automaticky tablo nabídne mapovou vizualizaci. My jsme se bavili o profitu, budeme chtít porovnávat profit v jednotlivých státech nebo regionech, takže já si dám profit do barev. Tím se mi tady krásně udělá barevná škála a já okamžitě vím, kde mám nějaký problém s profitem a ne. Dejme tomu, že jsem zodpovědná za Francii, takže se chci podívat na detail Francie. Já si přetáhnu stát do filtru a najdu si tady Francii. Zakliknu si, potvrdím. A hnedka tady vidím pouze ten stát, který mě zajímá. Krásně mi to zazumovalo Francii. Tak, můžu jít do většího detailu. Zkusím provincie. A ty provincie mi tablo načetlo, jsou to nějaké regiony ve Francii. A můžu jít ještě do většího detailu, můžu vyzkoušet, jestli mi to přečte města. A vidím tady ty tečky, tak to jsou vlastně města, ve kterých ten maloobchod prodává. Takže vlastně možnost jít detail do toho města. Já pro tuhle účely si města zatím teda dávat nebudu, zůstaneme u provincií a můžu si vlastně přenést dodatečné informace, zase si dám profit, si dám, abych ho viděla v těch jednotlivých regionech, i když už to barevné znázornění mi dává jasný signál, kde se mi daří, kde se mi nedaří. Zase bavili jsme se o slevách, můžu si tam přinést dodatečnou informaci, vidím tam, kde mám nejnižší profit, tak tam ty slevy jsou opravdu velký, můžeme dál analyzovat, proč tomu tak je. Já si ty slevy ale dám do tooltipu, abych si ten graf nezahltila a abych tomu uživateli dávala jasnou zprávu, kterou mu chci dát skrz ten graf. Tak. To byla mapová vizualizace.
nebo mapy napíšu. Tak, teď jsme si ukázali nějaký ty grafy v tabulu a já bych vám teďka chtěla ukázat, jak vytvořit úplně jednoduchý report. Report ve slovníku Tableau rovná se dashboard. Což je tady další ikonka hned vedle sheetu, máme new dashboard. Já když na něho kliknu, tak se mi otevře to okno, kde já ten report můžu vytvořit. Co je první si říct, je, jak ten uživatel ten report bude konzumovat. Bude ho konzumovat na desktopu, na tabletu nebo na iPhoneu, tak podle toho, co si vyberu, tak pak určitě je potřeba se zamýšlet na to, jaký grafy volet, jak veliký a tak dále. Můžu si tady vybrat ze škály, kterou mi tady Tableau nabízí a tím pádem si potvrdím ten layout. Další možnost je si nastavit nějaký, buď si můžu jako vybrat nějakou zafixovanou, to znamená, já si tady tu velikost můžu měnit podle toho, jak já uznám za vhodné, anebo si zase můžu vybrat z té škály toho tabla, kdyby nabízí nějaké všeobecné nastavení nebo nějaký tady nejčastěji používané velikosti. Zůstanu od generic desktop, můžu si ho třeba i mírně zvětšit. Tak, to je nastavení té velikosti, té obrazovky. A dále tady máme vlastně grafy, které jsme si vytvořili. My jsme si vytvořili 3 grafy, dle kategorií vývojový graf a mapy. A v poslední řadě tady máme objekty. To jsou třeba například obrázky nebo další textové objekty, které můžeme vkládat. Nebo je tady download, což nám automaticky dává možnost stahování těch dat. Tak. A můžeme se vrhnout do tvorby reportu. Report vytvoříme tak, že si jednoduše přetáhneme graf na screen, na obrazovku a vkládáme druhý graf. Druhý graf přetahuju a vybírám si místo, kam chci vývojový graf vložit. To samé udělám s mapama, zase takhle si s tím můžu čarovat a vybrat si místo, který mi vyhovuje. A pak si s tím dále můžu hrát, přetahovat, upravovat tak, jak se mi to bude zdát nejpěknější. Určitě vložit nadpis, který si můžeme nazvat jako finanční report. Tak. Momentálně nemám nastavenou žádnou interaktivitu. Jo? Takže vlastně největší benefit těch reportů, že když se díváme na finanční report, tak já se chci dívat, když si vyberu region, tak já chci, aby se mi aktualizoval vývojový graf dle daného regionu a produkty dle daného regionu. Jak to úplně jednoduše udělám, je, že si tady zmáčknu filtr a teďka už momentálně mi to bude profiltrovávat podle toho, kde profiltrovat dle toho daného regionu. Určitě, jakmile něco vlastně takového uděláme, musíme tomu uživateli říct, že jsme tady aktivovali nějaké filtry a že tedy může toto filtrování využít. Pro tu příležitost vám ukážu, jak vložit obrázek. Obrázek vložíme velmi jednoduše. Vybereme si ho z uloženého, máme někde na disku uložený svůj obrázek. Já si ho tam vložím. Dám si ho jako plovoucí, aby mi tady nebral místo, zmenším si ho. A teď tomu uživateli jasně říkám, prostě klikni na graf a profiltruje se ti. Můžu mu to dát ještě tady pod nadpis, abych mu tuhle informaci vložila. Máme tady dál vývojový graf. Vývojovýho grafu bych si asi chtěla vzít nějaký časový filtr, tak abych si mohla vybírat časovou periodu, za kterou já chci, aby se mi graf profiltroval. Jednoduše vložím filtr tak, že si tady vezmu filtru a dám si tady datum a už se mi tady objeví. Když si s filtrem začnu hrát, tak vidíte, že se mi zatím zobrazuje jenom pro ten jeden graf. Aby se mi aktivoval, musím zase vložit. Pardon, překlikla jsem se. Musím tady do filtru aplikovat a aplikovat na všechny ty jednotlivé šíty, které já používám. A teď už mi graf pracuje pro všechny ty grafy, které mám v reportu. Tak. Pak tady mám poslední graf, dle kategorií a tady bych určitě chtěla, aby se mi to profiltrovávalo dle kategorií. Jakmile se tady zmáčknu, už se mi profiltrovává dle kategorií, takže tady vidím, že se stole mám problém ve všech provincií a ten vývoj, o kterým jsme si říkali, jaký je. Tak. Těch aktivací nebo té interakce jde nastavit mnohem víc v tabulu. Doufám tam nastavit nějaké prolinky na webové stránky, interakce, ne filtrovací, ale čistě zvýrazňovací. Takže těch možností je tam mnohem víc, ale ukázala jsem vám pouze nějaký základní.
Určitě budete chtít report sdílet. Takže jak report sdílet? Report si uložíme, dáme si ho save as, pojmenujeme si ho, jak budeme chtít. A úplně, co je hodně důležitý, je zvolit TVBX. Asi bych řekla, udělejte to vždycky, protože když dáte TVB, tak se vám může stát, že uživatel, který mu to pošlete a nebude mít u sebe tu zdrojovou tabulku, tak si mu report nenačte. Takže si jenom zapamatovat, vždy TVBX uložit, máme report uložený a můžeme ho sdílet. Když budete mít tu placenou verzi serveru, tak si to prostě nahrajete na serveru, oznámíte to na serveru, skrz server to můžete oznámit celý organizaci a oni budou vidět, že je nový report, což samozřejmě asi není náš případ. Takže můžeme sdílet na Tableau Public, což je už podle názvu dostupné všem. Já tady třeba například mám založen účet, mám tady... sdílím tady nějaké reporty a samozřejmě ty reporty může vidět každý. To znamená, jakmile něco vypublikuju na Tableau Public, tak to může vidět každý. Je to zdarma, ale není to zabezpečený a vidí to každý. Což asi taky možná nebude váš případ, takže pokud budete chtít sdílet tím, že si to pošlete přes mail anebo si to uložíte k sobě na disk, je potřeba, aby si ten finální uživatel nainstaloval Tableau Reader. Tableau Reader je aplikace, která je zdarma, vy si to nainstalujete k sobě na počítač a to vám umožní ten report otevřít, číst v něm. Samozřejmě vám neumožní vytvářet nový reporty, pouze číst. Pak si můžete data exportovat do Excelu nebo CSV, nějaký vizualizace, velmi jednoduše si tady dám export jako PowerPoint. A už se mi to vyexportovalo. Takhle vypadá vlastně PowerPoint. Tak, ještě bych vám velmi ráda ukázala zdroje, který jsem už načla a který bych jenom ráda zdůraznila, který vám samozřejmě zašleme v prezentaci. Už jsem zmiňovala, že Tableau má obrovskou škálu zdarma videí pro začátečníky i pro pokročilé. Jak začít s Tableau, jak dělat grafy, jak zpracovávat data, jak publikovat data, je tam všechno. Má velmi, velmi propracovaný takzvaný help portál, takže cokoliv budete hledat, tak tam naleznete. Opravdu zatím jsem se nesetkala s tím, že bych tam něco nedohledala, co bylo pro mě potřeba v Tableau. Velmi dobrá Tableau komunita od kolegů, co mám, tak říkají, že to je největší komunita, kterou zatím... se softwarem zažili, ani tam nemusíte být registrovaný a hnedka máte možnost se do té komunity dostat. Například já, když si dám něco vyhledávat, dám si třeba how to calculate, tady mám donut chart, jsem naposledy hledala, tak hned mi objeví Tableau komunita a řekne mi, jak to mám dělat. Dále se mi tady objeví další stránky, které mi radí, ale co je skvělý, tak jsou fantastické věci. Jak právě na Tableau stránkách, tak na tom YouTube. Většinou jsou to 3-minutový videa, já nevím, 4 až 5 minut videa, který vám dají jasnou instrukci, někdo to udělá za vás, vy se jenom podíváte a hnedka můžete vytvářet. A samozřejmě důležitá je i inspirace, takže existují na Tableau Public je spousta materiálů, ze kterých můžete čerpat a máme tady i Tableau Guru, na který se pak můžete na jejich vizualizace podívat. Tak jo, to asi bylo všechno z mojí strany. Já vám moc děkuju, doufám, že jsem vás moc nezahltila a neotrávila, ale právě naopak, že vám to přišlo zajímavý a třeba se budete chtít i s Tableau naučit. Ještě bych ráda zdůraznila, že pokud si chcete Tableau ošahat a nechcete hnedka za něho platit, tak určitě existuje 14-denní verze, kterou si zadarmo můžete vyzkoušet, stáhnete si z webových stránek, vyzkoušíte si, nahrajete si svoje data a můžete si říct, jestli s Tableau chcete pokračovat nebo ne. Tak, já děkuji moc Lence za její vyčerpávající prezentaci toho, jak lze s Tableau jednoduše pracovat. My jsme zvolili vlastně ten příklad, který se týká profitu stolů a vlastně e-commerce, protože jsme říkali, že to je vlastně po tak, co jsme viděli všichni ty data, které chcete zpracovávat, takový nám všem jakoby možná nejbližší způsob, jak pracovat jakoby s daty a ukázat si to na zisku.
a na jednotlivých jako produktech, tak já doufám, že to pro vás bylo názorné. Já jenom ještě krátce, než začne Karel se svojí prezentaci o tom, jak oni ho denně používají Tableau ve své práci v Křesťanské akademii mladých, tak bych chtěla, že vlastně na konci budou jednak otázky odpovědi, ty můžete už teď klást k nám na chat nebo do Q&A, už koukám, že tady první dotazy se nám objevují. A my po konci webináře, až bude vlastně nahraná prezentace i na YouTube, budeme rozesílat to dotazník zpětné vazby. A pro všechny, kdo nám ho vyplní, tak Diligence slíbili 30-minutovou vlastně konzultaci zdarma, takže určitě vlastně budete mít možnost, ať si s nimi to tabo ošahat, nebo vám mohou i pomoci vlastně vybrat, jak ty data zpracovávat, tak aby pro vás byly právě jakoby co nejčitelnější, abyste se s nimi dokázali nějakým způsobem popracovat a abyste si je dokázali hezky vizuálně zpracovat. Tak za mě v tuto chvíli bych ráda pozvala Karla Henhofera. Já jenom možná takové menší dobrodružství, které jsme s Karlem po onlineu měli. Já když jsem hledala případovou studii, kterou bychom v Tableau měli, tak jsem obvolala všechny firmy, které, nebo všechny organizace, které od nás mají koupené Tableau. A Karel byl první, který vlastně říkal, ano, máme, používáme, je to to nejlepší poslouchání, co nás potkalo. A já jsem hrozně ráda, že jsem asi po 10 telefonátech na ní narazila, až byl úplně nadšený používatelem, protože všichni vlastně říkali, máme, ale nepoužíváme, my nevíme, jak na to. Takže vlastně i tohle to byl takový impuls k tomu, jako vám ukázat ten základ, že Tableau je jednoduché na používání, to jste viděli z prezentace Lenky. A teď uvidíte od Karla, jak vypadá pravdový nadšenec tabulek, čísel a vizuálních prezentací. Tak tímto dávám slovo Karlovi. Děkuju. Karle, jsi stlumený? Karle, jsi stlumený? Ano, už vím. Tak já s váma sdílím svoji prezentaci. Doufám, že to vidíte. A já jenom moc děkuju za tenhle ten úvod. Něco z toho je pravda. A co, tak to uvidíte za chviličku. Takže moje jméno je Karel a my jsme Tableau začali používat před pár měsíci a asi přes 30 let, nebo téměř 30 let používám Excel. Takže opravdu jsem vyrobil za svůj život spoustu tabulek na různých místech, kde jsem působil. A teď momentálně 12 let působím v organizaci s názvem Křesťanská akademie mladých, která je jednak národní organizace a naši pracovníci jsou na různých místech České republiky, ale kdybych vás měl pozvat do kanceláře a setkat se s vámi, chtěli byste za mnou přijet, tak vás pozvu do Friedlandu nad Ostravicí, do Beskyd a zároveň jsme součástí mezinárodní sítě podobných organizací ve střední a východní Evropě, což vidíte tam vpravo dole. Naše poslání je, že se zaměřujeme na mladé lidi, což vyplývá z toho názvu, a zaměřujeme se jednak na mladé vedoucí, kteří mohou být dobrým příkladem pro vlastně mladé lidi a nějak je pozitivně ovlivnit. A skrze ně vlastně chceme nabízet programy pro studenty, mladé lidi, teenagery, prostě, kteří jsou v pubertě a někdy neví, co s životem, tak dát jim možnost strávit nějakým způsobem zdravě volný čas. U toho zároveň nabízíme samozřejmě příležitosti, aby mohli prozkoumat křesťanské hodnoty a třeba se poprvé dozvědět, jaké je poselství Vánoc a Velikonoc v podobě hodnot, jako je láska, odpuštění a naděje. Ty naše aktivity a programy jsou rozstříděné na ty vedoucí mládeži, jim říkáme, pro které připravujeme tréninky, coachingy, vzdělávací materiály, stáže a možnost zapojit se do dobrovolnictví. Pro ty studenty potom v těch programech jsou to buď týdenní kluby pravidelné, mladí lidi mají rádi hudbu nebo sport, tak pro ně připravujeme takové týmy a kluby. A potom jednorázové akce, jako třeba letní kempy s angličtinou, s hudbou, sportem, anebo různé víkendovky a menší festivaly. A pro školy nabízíme preventivní programy, různé přednášky ve spolupráci se stovkou lektorů. Máme na to i akreditaci. Tak zároveň jsme vytvořili některé celonárodní projekty v určitém čase před už téměř 15 lety. To bylo vysílání v České televizi ve spolupráci s Vista Filmem. Asi 80 epizod pro takové jakoby zamyšlení nad různými tématy a diskuzní kluby k tomu.
v posledních letech projekty Husovy stopy a Komenský 2020, kde se mladí lidé mohli zapojit do projektu Proměny, něco dobrého udělat pro své okolí. A pro školy jsme taky připravili, spolupracovali na vytváření učebnice etické výchovy. Tak tolik naší organizace, není úplně malá. A těch dat, jak tady bylo řečeno, je tam spousta. Jsou to ta data, která můžou vytvářet i chaos. Jsem se snažil zobrazit v tomto obrázku. Ale každopádně, pokud s nimi chceme pracovat a nějak vizualizovat, tak potřebujeme pro ně pořádek. A teprve potom je můžeme vizualizovat. Dám vám jednu hádanku, jestli poznáte, který z těchto dvou chlapíků je jako šílený a bláznivý z toho, že má těch dat hodně a neumí se v nich vyznat, a který z nich je ten, který je šťastný. Tak někdy z jejich výrazu je těžké rozpoznat, který je který, ale každopádně já můžu říct, že jsem se stal díky Tableau šťastný a během té jedné přednášky jsem si vzpomněl na to, jak se říká, mám děti v pubertě, láska je mocná čarodějka, tak já bych řekl, Tableau je mocný čaroděj. Nevím, jaké to je ve francouzštině, jakého to je rodu, ale pro mě je to mocný čaroděj. Když jsme asi před 5-6 lety si sedli a řekli jsme si, jaké všechny tabulky máme, tak jsme si to nakreslili na tabuli a bylo jich opravdu hodně. A bylo jich prostě tolik, že nám to prostě zakrývalo jasný pohled na to, co děláme, jaké máme výsledky, jaký to má vliv, co komunikovat dárcům. Prostě nebylo to vůbec jednoduché se v tom zorientovat, v tom množství tabulek. Navíc každé oddělení mělo svoje tabulky. A tak vlastně jsme se potom rozhodli, že v tom uděláme pořádek. A tady vlevo vidíte ty standardní data, jakože z účetnictví plus napojení banky. Využíváme taky služby Darujme.cz, takže i tyhle ty služby jsme si nějak jako napojili. A samozřejmě HR data, které jsme měli jako personalistiku v různých tabulkách a snažili jsme se to aspoň v těch tabulkách nějak udržet. Ale ani tam se nám to moc nedařilo, protože ty HR programy jsou většinou dost drahé, takže jsme si to jako úplně nechtěli do toho jít. A kromě toho z těch našich každodenních činností, tak prostě máme různá setkání, jednání s našimi klienty, partnery ve školách, v církvích, s dárci. A to bylo taky spousta tabulek. Pak máme komunikaci, mailingy, setkání naše interní. A potom máme spoustu dat, které se týkají těch našich aktivit, seminářů, konferencí, kempů, klubů a tak dále. No a když se na to podíváte, tak už těch tabulek tady je opravdu hodně. A nám se podařilo to, že Tableau bylo pro nás nejenom řešení vlastně se na ta data lépe dívat, ale mít je rychle k dispozici a mezi sebou si je sdílet. Jo? A opravdu to je otázka posledních pár měsíců. Ale v uplynulých letech se nám podařilo udělat trošku více pořádku v těch datech, v tom smyslu, že mnoho tabulek jsme poškrtali a podařilo se nám je dát do databázy, což jsou ty disky nebo taková, jako ty válečky tam barevné. A ta databáze nám ty data mnohem lépe ošetřuje a udržuje se nám v ní pořádek. A tyhle ty databáze, anebo i tabulky, u financí máme jednu tabulku, prostě bez které se nepohneme, tak i tuhle tu si napojujeme na Tableau a pak můžu v Tableau prostě kouzlit a být ten čaroděj, který připraví data, které potřebují vidět různí lidé. Takže tohle to je náš aktuální pořádek a ten pořádek nám umožnil to být lépe vykazatelní a taky důvěryhodní vůči naší správní radě, naše vedení potřebuje ty vizualizace, pracovníci potřebují vidět, že to má smysl, dárci potřebují vidět, jako, co děláme, kolik toho uděláme, jaký to má dopad a samozřejmě taky naši klienti, partneři, jim můžeme prezentovat třeba ve výroční zprávě, co jsme udělali. Krátké srovnání Excelu a Tableau. Jak jsem říkal, téměř 30 let pracuji s Excelem. A vytvořit hezkou tabulku v Excelu není problém. Hezký grafy není problém. Umím udělat spoustu věcí v Excelu, ale řeknu vám, stojí mě to hodiny a dny. Jakmile jsem přešel na Tableau, nejdřív jsem si říkal, nejsem už na to starý, budu se umět tom orientovat. Máme jednoho šikovného studenta, já mu budu říkat jenom zadání a on to bude podle toho klikat, tak jak jste viděli před chvilkou. Nicméně já jsem zvídavý člověk, nedalo mě to. Děláme to spolu a ta časová investice
do vizualizace dat je dneska momentálně v řádu minut nebo hodin. Proto, když vám řeknu, že za pár měsíců teďko uvidíte to, co uvidíte, tak opravdu je to možné. Tak a co tam máme dál? No a teď se pojďme podívat už konkrétně na náš server, kam se teda přepnu a na vzdálené ploše snad to nebude nějak vadit a bude všechno fungovat. Vám můžu zobrazit pár dat. Nebudu se zabývat už napojením dat, to jste viděli před chvilkou. My ty data máme napojená teda hlavně na databáze, což je více tabulek najednou, jak už Lenka říkala před chviličkou. Můžu jenom tady třeba nastínit, jenom velmi rychle, takhle nějak vypadá více tabulek jako pospojovaných dohromady z té databáze. A tady vidíme třeba na první záložce počty mládežnických klubů, hudebních, sportovních a takové mládeže, které mají volný program nebo rozmanitý program. A vidíme tady trendy, kolik těch hudebních klubů se podařilo za poslední roky založit. Před pár lety jsme začali se sportovními kluby, takže tady máme teď nárůst za poslední rok ze 2 na 9. A mládeže, kde jsme nějak zapojeni, tak taky je toho poměrně čím dál více. To, co se mi tady vlastně strašně líbí, je, že můžu filtrovat nebo zobrazovat si roky, které chci. Jo. Já můžu jít ještě dál do historie. Roky, nejenom posledních 5 let, roky 14, 13, 12 a tak dále. Nebo ty roky prostě vypnout a dívat se jenom na roky, které mě zajímají. Jo. Chviličku to trvá, protože to interaktivně komunikuje s tou databází a jsou tam nějaké odezvy. Pak mě zajímá nejenom, že kolik těch mládeží nějakým způsobem podporujeme, ale taky mě zajímá, jaká tam je, kolik tam je počet účastníků na těch aktivitách. Takže tady vidíme, a u nás se setkávají mladí lidé, věřící, nevěřící, s různou historií, z různých rodin. A tady třeba vidíte, že na klasických mládežích, které jsou při nějakých církevních komunitách, tak tam je převážná část mladých lidí, kteří jsou z křesťanských rodin. Ale třeba u těch hudebních klubů tam máme 2/3 a převažují lidé, kteří v životě neslyšeli nic o křesťanství, o Velikonocích, o Vánocích a prostě trávíme spolu čas a dáváme jim příležitost. Je to vlastně taky prevence. V městě Havířově tato služba byla vyhlášena jako jeden z preventivních programů města. Kromě počtu účastníků se můžeme podívat, jaká je průměrná účast na těch různých aktivitách, na těch různých programech. A taky můžeme vidět reakci mladých lidí na různé výzvy, které tam dostávají. No a tyhle grafy potom se na ně můžu jednoduše podívat tím, že je poskládám, jak ukazovala Lenka před chvilkou, a můžu je poskládat takhle do řádku nad sebou a mám dashboard, který jasně ukáže správní radě, jak se vyvíjí naše činnost za třeba tady poslední 4 roky aktuálně. Napadlo mě, aha, tady se mi nelíbí, jsou to všechno takové jako sloupečky hranaté, no tak vrátím se tady na ty počty klubů a místo sloupečků tam dám kružnice, ať to třeba vypadá jinak, tu kružnici zvětším, ať to vypadá třeba takhle. A když se potom podívám na ten dashboard, tak se mi to vlastně automaticky všechno zvětší na tom dashboardu, protože to už je jenom jakoby interaktivní kopie toho jednoho grafu. Kromě toho, že to umí tenhle ten dashboard poskládat z různých grafů, tak ještě je možné vlastně vyprávět a prezentovat to i rovnou v prezentačním módu tady, takhle, nebo exportovat do PowerPointu, to už Lenka ukazovala, ale taky je možné vytvářet story jakoby z různých grafů. To, co já jsem tady ukazoval a překlikával jsem ty záložky, tak vlastně si můžu vytvořit story, kde ty grafy skládám za sebe a můžu povídat nejdříve o prvním grafu a místo, abych přeskakoval záložky, tak tady dám na jako druhý slide za sebou, dám druhý graf a u toho jako pokračuji ve vyprávění a potom šipkama těch grafů si můžu poskládat za sebou několik. Tak tolik třeba k těm programům. Potom další soubor mám na
preventivní akce ve městech po České republice a ve školách, kam jezdíme s lektory, a aby to bylo zajímavé, tak vozíme s sebou taky hudební kapelu a ta začíná ranní program v tělocvičně a potom odpoledne nebo na konci týdne mají nějaké party a koncert. A takže tady vidíme, kolik jsme v kterých letech jsme měli takových jako výjezdů do různých měst. A pak na další záložce můžu vidět, ve kterých městech jsme byli. A tady je nahoře celkový součet v každém roce a potom jednotlivé města, kolikrát jsme tam byli. A pak tam města můžu mít unikátně, to Lenka taky zmiňovala, ať víme, teda celkově jsme byli ve 45 městech, v některých třeba až 4x nebo 5x. A pak mě zajímalo vlastně, tak ve kterých městech to je, ať to můžu ukázat, ve kterých krajích. Tak tady to vidíme a podle intenzity toho zbarvení, to znamená, že v Karlových Varech jsme byli třeba 5x, tady v Opavě, to je moje město, kde žiju, tak jsme byli 4x, tady někde ve Frýdlantě, kde máme sídlo, jsme byli 2x. Mně se strašně líbí na tom to, že já si můžu na cokoliv kliknout, na jakýkoliv bod nebo na jakýkoliv graf, a zobrazit si ta data. V té tabulce o pracovnících si vedeme nejenom jména, ale taky na jaký úvazek pracují. Takže pak najednou ten graf může vypadat jinak a ta čísla jsou už tady na desetinné místo. A pokud špatně vidím, zase kliknu na to číslo. Pardon, klikl jsem špatně. Kde je tady formát? Kliknu na formát. Chci to zvětšit. No a teď už nejsem právě úplně tak zběhlý v tom, abych vám to takhle rychle ukázal, tak raději půjdu dál. Pak nás třeba zajímalo, z jakých různých denominací, z jakých různých církví jsou naši pracovníci, tak jsme si vytvořili, zase máme jako odkud jsou, a čím pestřejší to je, tím je to zajímavější a tím se taky obohacujeme. A pak nás zajímalo, jak dlouho jsou naši pracovníci v naší organizaci, tak jsme si, protože máme ty data vlastně přes roky, takže vidíme, že máme víc jak 15 let, je tam 6 pracovníků ještě v našem týmu, od 11 do 15 let je tam 9 a nejvíc pracovníků je v období, kteří vydrží 3 až 5 roku, ale taky třeba poslední 2 roky máme spoustu nových lidí, mladých 19 roku. No a to je nejenom, jak zajímalo nás, nejenom jak dlouho vydrží v naší organizaci, jakoby z hlediska nějaké fluktuace nebo únavy, ale taky nás zajímalo, jak vlastně jsou staří ti pracovníci. Tak jsme si zobrazili jiný graf a tady máme vlastně věkové kategorie. Oranžoví jsou ti nejmladší, 26 až 30, potom třicátníci, 23 lidí. Jo, a tady to máme přes 3 roky vlastně. Aktuální. Takže nejvíce máme dneska pracovníků 40-tníků, a následují 30-tníci a potom 20-tníci. Takže to nás taky zajímá. No a potom vidět všechny ty grafy najednou, tak zase není nic jednoduššího, než si je poskládat a tohle to představit správní radě, kterou máme asi jednou za půl roku, maximálně 3x do roka. Takže tohle to jsou HR data a další data jsou třeba finanční. Já vám teď ukážu tabulku, kdy jsem pro správní radu vytvářel graf. To je jakoby jednoduchý, v Excelu. Chtěli srovnat 2 roky. Vždycky jsem připravoval finance jenom za 1 rok. A oni řekli, a nešlo by to za 2 roky udělat? Jako ani můžeme srovnat ty 2 roky? Tak jsem horko těžko tady dal dohromady 500 000 řádků z účetnictví, tahle ta tabulka. A horko těžko jsem tvořil kontingenční tabulky, ze kterých jsem potom udělal souhrn a ukázal jsem jim to v Excelu a dali jsme to pak do prezentace. Včera nebo předevčírem jsem si to vyzkoušel v Tableau. Toto je podobný výsledek za 12 let a trvalo mi to pár minut. Ale jenom proto, že se můžu napojit na strukturovaná data v databázi účetní a tam si poskládat data tak, jak potřebuju. Když jsme u těch financí, žijeme z fundraisingu, to znamená, každý projekt, každý pracovník nebo vedoucí projektu dělá, sbírá dary, komunikujeme s dárci a zajímalo nás vlastně vývoj dárcovské základny. A díky tomu, že ta data zase máme přes roky, tak můžeme vidět, jak nejenom, že roste
tým pracovníků, ale jak rostl i dárcovská základna. Někomu se líbí čáry, někomu se líbí sloupce, můžeme to zobrazit tak či tak. A každopádně vidíme, že jo, ještě co je důležité, nemusíte se bát udělat chybu. Prostě jakmile začnete klikat, uděláte tady krok zpátky a ono se to změní. Nic se neděje. Navíc neměníte data, jak bylo řečeno, protože pracujete nad nimi, ne v nich. A co nám to říká? Říká nám to modrá čára počet dárců z České republiky, oranžová čára počet dárců z Británie a z Ameriky, červená čára potom, jo, to je Británie, a zelená čára potom jiné zahraničí. Kromě toho, že mám počet za určitou oblast, tak potom mám součtovku tady celkově v roce 2014 nebo 2013 jsme měli 425 dárců. Když se podíváte na poslední roky, tak je to dvojnásobek. Rok 2020 ještě nemám uzavřený, takže tam ta čísla nejsou úplně správná. Taky nás zajímalo z těch oblastí, jedna věc je počet dárců, ale z těch oblastí vlastně, jestli ze zahraničí, jak velké je procento těch dárů ze zahraničí a kolik je z České republiky. A vlastně tady vidíme, že za poslední tři roky došlo k narovnání směrem 50 na 50. Dříve více jak dvě třetiny darů byly ze zahraničí a dneska je to tak, že je to vlastně 50 na 50. Co nás taky zajímalo na podzim, je, jaký vliv měla koronavirus na naše dary, na dárcovství. Takže tady jsme se podívali přes tři roky sezóně na jednotlivé měsíce. Omlouvám se, že jsou v angličtině, ale pochopíte, že jdou za sebou podle kalendáře. A díval jsem se vlastně, kde meziročně docházelo k nějakým poklesům. A tady vidíme třeba, že v dubnu došlo k poklesu meziročně oproti předchozímu roku. V květnu taky došlo meziročně k poklesu, ten pokles už byl větší a opravdu někteří dárci museli omezit svoje dávání, protože ten koronavirus měl dopad na jejich práci a finanční příjmy taky. Takže tolik. Ještě jeden tam mám k fundraisingu konkrétně a to je, kde to mám? Jo, to mám tady u těch financí. Takže zase z dat účetních jsme si zobrazili, jak jednotlivý člověk, například tenhle ten člověk, jak se vyvíjel jeho fundraising. Začínal, měl nějakou dotaci, měl dokonce nad 100% i rezervu, další rok už byl hozen do vody, začal pracovat na plný úvazek a nestačil ten fundraising, ale další rok se zlepšil a vytáhl se na 100%. Takže vidíme, jaké různé vlivy nebo jak meziročně ten fundraising se vyvíjá. Takže to jsou fundraisingová data. A poslední, spolupracujeme s jedním z největších festivalů jakoby křesťanských v České republice, Festival United. A Festival United se na nás obrátil a říká, no my už děláme víc jak 10 let tyhle festivaly a máme tam seznam účastníků, pracujeme s dobrovolníky, pozýváme kapely, jsou tam prostě tisíce lidí, ale nevíme, jak se v tom vyzná. Tak já jsem říkal, první udělejte to, že všechny ty kontakty dáte do jedné tabulky. Dali je do jedné tabulky. Pro ně je to master tabulka. A potom oni začali používat i CRM-ko, což je databáze. A potom z téhle tabulky jsme vlastně schopni vytvořit pro ně nějaká data, které jsem vytvořil vlastně dneska, až dřív jsem na to neměl čas. Oni mají různé kategorie těch účastníků, ale když se tady podíváme na pouze dobrovolníky a kapely, které přijeli na ten festival, tak velice rychle vidíme, v kterých letech měli kolik dobrovolníků a kolik přijelo kapel. Jasné, loňský rok 2020, prostě strašný propad, protože se festival uskutečnil pouze online. Díky bohu aspoň za to. V dalším grafu jsem si zobrazil, od koho máme PSČ, jak ukazovala Lenka, že to můžeme geograficky zobrazit, tak PSČ máme od těchto evidovaných účastníků, no a pak jsem to takhle zobrazil na mapě a můžu vidět, odkud všude přijíždějí lidé do Vsetína, zase je to pod Beskydami někde tady ve Zlínském kraji. A má to pro ně určitý význam, protože třeba může být otázka, a nemáme udělat podobný festival třeba více na západě?
nebo to budeme všechny tahat tady do Vsetína. Takže tolik za mě, já se vrátím, jestli tady nemám něco v té prezentaci, ale myslím si, že ne. Snad jen to, že Tableau je mocný čaroděj, ale každopádně to vyžaduje člověka, který je hračička, který si dokáže skládat, já jsem to přirovnal ke skládačce Rubikové kostky, a který se nebojí s těmi daty pracovat, udržovat je v pořádku a pak je zobrazovat. A myslím, že všichni v organizaci, vaši dárci potom, že jim to bude dávat smysl a že vás třeba i rádi podpoří v tom, co děláte. Takže já moc děkuju za pozornost a předávám slovo zpátky do režie. Tak já děkuji Karlovi, děkuji za předání slova do režie. Já moc děkuji Karlovi, proč on ukázal vlastně všechny ty data, které jako nezisková organizace zpracovávají a vlastně co z nich mají za výstupy a co se prezentuje dál. Pro mě je vždycky strašně hezký a zajímavý vidět ty mapy, jako sloupcový a všechny grafity já znám, ale v Excelu jsem nikdy nedokázala se pohrát, dohrabat k těm mapám a mě přijde hrozně pěkný právě směrem k dobrovolníkům, k fundraiserům, že dokážete zjistit velmi zajímavé věci, nebo právě ohledně různých vašich členů. A takže opravdu se stačí nad tím jako zamyslet a vyzkoumat. A já bych teď možná poprosila krátce ještě Radku Bystřicku, aby nám shrnula, co vlastně se všechno je potřeba udělat s datama předtím, protože si myslím, že to, co tam bude a co je vlastně se vztahuje trošku i k jaru, je velký úklid v těch datech. Takže raději poprosím o pár slov k tomu, protože věřím, že vás Tableau nadchlo, mně se taky hrozně líbilo, ale není to tak jednoduchý, než se s ním má začne pracovat. Tak poprosím raději. Super, děkuji za slovo. Navedla nás k tomu vlastně paní Křístková, kterou tady máme v publiku, zdravíme, která nám psala přesně na tohle téma jako dotaz, jak vlastně máme spoustu dat, co s tím mám dělat. A já doporučuji následující. Než začnete vůbec něco někam lít, tak se zastavte, zhluboka se nadechněte a nejdřív si uvědomte, proč vlastně chcete ty data analyzovat. Co je cílem a kdo je publikum. To publikum je taky hrozně důležitý, protože to publikum vám prozradí třeba to, do jakého detailu ty data potřebujete ukazovat. Správní rada potřebuje úplně jiný detail, než vaši kolegové na týdenní operativní poradě, kteří potřebují mnohem jako větší detail než správní rada, který stačí nějaký velký čísla jednou za čtvrt roku. Příklad může být, chci ukázat, kolik našich terénních služeb lidé využívají nebo kolik jich poskytneme po měsících a chci to ukázat jednou za čtvrt roku správní radě. Máte jasný cíl, co chcete ukázat a komu a z toho vám vyplývá i v jakém detailu. A od toho pak můžete jít pospátku. Výborně, že vím, co chci ukázat, kde ty data teďka máme, kde se nachází. Jsou v nějaké databázi, jsou v Excelové tabulce, jsou v několika Excelových tabulkách, nebo má každý oddělení jinou Excelovou tabulku nebo jiný systém. A už vlastně máte jeden konkrétní use case, který začnete postupně skládat. Je to jedna Excelová tabulka, super, to je snadný, nalijte si do graf, máte to za 5 minut hotový. Má každý oddělení jinou Excelovou tabulku s jinými sloupečky? To už je horší. Tam bude předcházet to, že se budete muset hod domluvit s jednotlivýma odděleníma. Hele, potřebujeme to sledovat nějak jako uceleně, tak hod budete to muset všichni sledovat stejným způsobem nebo dávat to do tabulky aspoň se stejným názvem, aby jsme to mohli nějakým způsobem konsolidovat a netrávili tím, že 2 hodiny dáváme dohromady data ze 3 tabulek. A když budete mít tohle, máte už jeden první use case, už jste se naučili, jak v základu pracovat s Tableau, už jste přesvědčili svůj tým, ukázali jim, že vám to opravdu zjednodušuje práci a můžete potom postupně přidávat další a další scénáře, ve kterých další scénáře na třeba a příště můžete sledovat právě dárce, pak můžete sledovat třeba z jakých částí republiky dárce máte, pak můžete sledovat třeba jaký fundraisingový kampaně fungují, jestli funguje email marketing, nebo jestli funguje Facebook reklamy, nebo co vlastně funguje. A můžete si to takhle postupně přidávat a ejhle třeba za rok, za dva máte prostě už krásně vizualizované a analyzované všechno. Proti čemu odrazuju je snažit se vyřešit všechno najednou hned na začátku. To nedáte,
to vás zabije a přestane vás to bavit a budete mít pocit, že to je prostě nemožný a že to nemá smysl a že ten čas, který tím strávíte, se vám v životě nevrátí. Takže opravdu, pokud chcete začít a víte, že v té organizaci to prostě máte jako úplně rozstřílený na všechny strany, tak si vyberte jedno konkrétní téma, jeden konkrétní use case a začněte tím. Když začínáte, tak vždycky do toho budete muset vložit nějaký čas navíc. Musíte se naučit s tím nástrojem, musíte se dohodnout s tím týmem, aby to reportovali stejným způsobem na stejné místo a tak dále. Takže určitě tam je nějaká počáteční investice. Rozhodně to není tak, že dnes si koupím Tableau a zítra v něm mám všechny tabulky a všechno funguje. Jako u někoho to tak může být, pokud už máte data ve strukturovaných databázích, ale je to velice málo pravděpodobné. Takže připravte se na to, že tam nějaká ta počáteční časová investice opravdu je, ale věřte tomu, že se vrátí. Vrátí se do půl roku. A to je, o co vám jde. Teďka tomu budete věnovat týden, ale potom každý měsíc místo toho, abyste dávali tabulky dohromady 4 hodiny, tak je budete dávat dohromady 10 minut. A to je to, co chcete. Takže tak. Já možná teda ještě poprosím Karla, jestli k tomu tam tak pokyvuje, souhlasně neustále, tak jenom jaký máte zkušenosti vlastně od vás. Vy jste museli skonzolidovat hrozný množství dat, hrozný množství tabulek. Jak dlouho vám to trvalo? No, tak jak jsem říkal, před těmi 5-6 lety, tak to bylo fakt jako hrozné. A pro mě byl asi klíčový bod, když jsem tam na tom jednom slajdu promítal, tak... jako jak nahradit tabulky něčím, co je konsolidované, něco, co je jako pohromadě. Jo. A hledal jsem produkt, kterému se říká CRM, což je databáze na údržbu vztahu s klienty, ale a hledal jsem různé produkty. Prozkoumal jsem, měl jsem před rokem na to přednášku taky pro neziskové organizace a křesťanské tam jsem prostě prozkoumal 12 produktů. Většinou to byly prostě produkty pro biznis, krabicové řešení a pro mě tou odpovědí bylo open source řešení CVCRM, což je úplně zdarma bez ohledu na počet uživatelů databáze, kterou si můžu upravovat. Mám tam správu kontaktu, mailingy, členství, dárcovství, prostě všechno, spoustu věcí, které neziskové organizace řeší. A tohle to nám strašně jako pomohlo a my jsme to teda museli vyřešit hodně najednou. Jako, ale naprosto souhlasím s Radkou, že se vám to může zdát jako neřešitelné, ale jak jste viděli Lenku, jedna tabulka, dvě záložky a měla tři krásné grafy, včetně popisku, ze kterých vlastně máte radost, že pak ta data vidíte pěkně a hezky přehledně. No tak, děkuju. Já si taky myslím, že zatím předtím, než budou hezké grafy, takže je spousta jako práce v úklidu, ale myslím si, že kdo se o toho pustí, tak pak má už jenom radost a jednoduchou jako práci. Chci se vlastně, koukám, že žádné dotazy nám tady teď momentálně nenaskakují, tak já bych jenom ještě, já jsem vlastně říkala, že během, že za vyplněnou zpětnou vazbu, kterou vám budeme zítra rozesílat, máte 30-minutovou konzultaci s Billigent zdarma. Tak já bych jenom poprosila krátce ještě Lenku Hankovcovou, jestli by nám k tomu něco řekla, třeba co si mají, když tak lidé připravit, nebo co můžou očekávat, s čím jim můžete pomoct, co si mají za těma 30 minutama, které si to je krátce, ale když se dobře naplní, tak věřím, že jsou velmi, velmi úspěšné, velmi přínosné. Tak co si mají lidi představit? Lení? Děkuju. Já teda ještě, než bych vám tohle řekla, musím hrozně poděkovat Radce i Karlovi, protože oni nám mluvili úplně z duše, bych řekla. Jo? To je přesně to, co my radíme našim klientům, jak k tomu přistupovat. A je přesně důležité to, položit si tu otázku, na kterou hledáte odpověď, ten účel, proč to vlastně děláte. Jo? Takže i takový ten jednoduchý případ, jako že chci vědět, jakou mám věkový rozložení v našich vlastně spolupracovnících, je prostě, je to taky use case, kterým se dá začít, je jednoduchý, pochopitelný a je to něco, co vám zase pomůže nabalit ty zkušenosti. Co my vám můžeme poradit? Můžeme vám poradit i to, jak si položit tuhle tu otázku. Jo, to je jedna věc.
Další věc, už můžete třeba si zkoušet s těmi daty, nebo máte ta data a nevíte, jak je pospojovat, nevíte, co s nimi, jak si je vyčistit, vytřídit, můžete přijít s konkrétní situací, můžete říct, já už jsem si tady na trialu tablo zkusil, ale nějak mi tady vůbec nefungují ty popisky, nebo nefunguje mi propojení těch vizualizací tak, aby mi interagovaly mezi sebou, jo? Tak můžete mít i takovýhle konkrétní dotazy na ty jednotlivé funkcionality v tom nástroji, jo. Dá se za 30 minut docela, bych řekla, odpovědět na dost věcí, dá se vždycky vzít nějaký takový omezený téma, nebo nějaký takováhle třeba zádrhel, který vás brzdí v tom dalším pokračování. Dokonce Tableau jako společnost má na takovéhle konzultace takový typický název Tableau Doctors, jo, Tableau Doktoři. A oni to prostě používají, oni na svých akcích zvou prostě uživatele Tableau, aby přicházeli právě s těmi konkrétními jako problémy a případy a aby přišli k tomu doktorovi, který jim prostě poradí. Takže je to možný. Jo. Takže i tohle můžete cokoliv vlastně se zeptat. Pak se můžeme domluvit vždycky dál, jo, co s tím dál, jestli je tam nějaká možnost, jak by se nám poradili. Můžeme zorganizovat třeba nějaké i online školení pro vás, pro neziskové organizace, pro uživatele z neziskových organizací. I to by se dalo udělat. Bohužel teďka online, no, to je jasné. To je ta nevýhoda. Takže asi takhle. Vidím, že někdo položil otázku tady. Jaké jsou finanční nároky na Tableau pro neziskové organizace? Tableau pro neziskové organizace, které se vlastně pořizuje přes SUP, to znamená, že musíte být zaregistrovaný u nás v TechSupu a pak si vlastně můžete zakoupit Tableau a tu verzi, kterou Lenka říkala, desktop a Tableau pro Builder, tak ta by vás měla stát 1325 korun, jestli dobře koukám do našich ceníků. Plus DPH. Bez DPH. A vlastně získáváte tím 1-2letou licenci na toto Tableau, kterou můžete užívat na dvou zařízeních. Prakticky, když se kouknete na naše stránky a tam se podíváte na produkty, tak tam je přímo popis toho produktu, co získáte, kolik vás to bude stát, jaká to má případně omezení Tableau, co, které organizace ho mohou získat, které nemohou. To tam je všechno napsané. A určitě doporučuji vyzkoušet si ten trial 14-denní, který zmiňovala Lenka Šuláková, protože vám to pomůže v tom říci, ano, chci tuto investici, nechci tuto investici. A určitě doporučuji teda si sednout s holkama na tu 30-minutovou konzultaci a ať už si připravit vlastně tohle, my nevíme, máme tyhle ty všechny data, protože věřím, že dat máte spoustu. A nevíme, jak s nima, a nevíme, jak si položit ty základní otázky, anebo už tam přijít opravdu s tím jasným zadáním. Máme tady vlastně skupinu všech našich fundraiserů a nevíme, co se z toho vyvodit a hlavně nevíme, jak to dál použít, protože to zadání může být, máme 2000 fundraiserů, nevíme, co s tím, chtěli bychom navýšit, aby jsme měli víc peněz v naší organizaci a potřebujeme se s tím poradit. Jo. Takže všechny otázky jsou relevantní, všechny dotazy jsou určitě relevantní. Věřím, že na data mají tu výhodu, že se na ně můžete podívat z tisíc různých způsobů a vždycky je můžete různým způsobem interpretovat, jenom je prostě musíte mít v pořádku. Tak máme ještě nějaké dotazy, tady vidím, ještě už ne, už máme všechny zodpovězené. Takže pokud nemáte nikdo žádný dotaz, který bychom vám dokázali zodpovědět, ještě teď konc, tak my bychom asi webinář ukončili. A já ještě jednou děkuji všem přednášejícím za to, že se vlastně toho dneska ujali, že nás krátce provedli vlastně kouzlem a tajemstvím dat a to, jak se na ně podívat, jak se s nimi začít hrát a co z nich může krásného vypadnout. Takže děkuji Radce, děkuji oběma Lenkám, děkuji Karlovi za jejich prezentace. Celý tento webinář najdete u nás zítra na YouTube Sdružení VIA. A já vám to ještě dneska zítra vám budu rozesílat i tu zpětnou vazbu, takže tam pak budete mít všechny kompletní informace. Kdyby vás cokoliv napadlo po tomto webináři, klidně mi napište na e-mail jana.oleníková@sdruženíria. Takže děkuji, mějte se krásně a kdyby něco, ozvěte se. Naschledanou.